Je toho ještě hodně. No, ještě trochu, jo, proč? Já bych chtěla jít ven. Tak to dodělej, poskladej a potom ještě nastříhej gumu a můžeš. Tak já jdu pro tu gumu. Dobré. A mami, proč vlastně děláme i pro jiné lidi? Protože to umíme. A můžeme někomu tím udělat radost. A taky přinést jim Panu Bohu chválu. Tak běž pro gumu. Ahoj děti. Dneska s Domčou makáme a šijeme nové roušky pro naše známé. Za ten čas někdo jiný pro vás připravil školku. Dneska se můžete těšit na Danošku a Elišku. Ahoj děcka, těšili jste se na dnešní školku? Já jsem se moc těšila. A těšila jsem se na to, že budeme společně chválit Pána Ježíše. Takže půjdeme do toho. Vemte rodiče a běžte do obýváku nebo do nějaké místnosti, kde budete mít spousta místa. A na začátek se trošku rozhýbem, protože já nevím jak vy, ale já jsem úplně stuhla. Takže první písnička se bude jmenovat hlava, ramena, kolena, palce. Trošku se u toho rozhýbem. A na pomoc si zavoláme strejdu Tomáše. Tak jdem do toho. Jste připraveni? A jedeme. Raz, dva, tři, čtyři. Hlava, ramena, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce. Patří Pánu Bohu. Ještě jednou. Hlava, ramena, kolena, palce. Ale všichni ukazujou. Hlava, ramena, kolena, palce, patří Pánu Bohu. Oči, uši, pusa, nos. Oči, uši, pusa, nos. Oči, uši, pusa, nos. Patří Pánu Bohu. Ještě jednou. Oči, uši, pusa, nos. Oči, uši. Dáme to rychleji, tak se připravte a jedem. Hlava, ramena, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, patří Pánu Bohu. Hlava, ramena, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, patří Pánu Bohu. Oči, uši, pusa, nos, oči, uši, pusa, nos, oči, uši, pusa, nos, patří Pánu Bohu. Ještě jednou. Oči, uši, pusa, nos, oči, uši, pusa, nos, oči, uši, pusa, nos, patří Pánu Bohu. Tak super. Nejsem hlupák. Byl jsem u primátů. Podívejte se na Nějaký romantický film. Přátelé. Tady prostě nic nehraje. Jestli si myslíš, že jsem pořádný kus, tak
Počkej, až uvidíš mou starší sestru. Na žábách jsou také úžasné jich. Ahoj, Jany, co to tady děláš? Ale nic. A na co se koukáš? Já nevím. Nic tam nehraje. A co to jíš? Já nevím, bylo to ve Špajsce. Tak a dost. Evi, co se to s tebou děje? Ty nevíš, co děláš, nevíš, na co se díváš, nevíš, co jíš. Stalo se něco? Danuš, já jsem úplně k ničemu. Vypadám jak strašák. Zkoušela jsem péct koláč, ale úplně jsem ho připálila. Jsem prostě k ničemu a nic mi nejde. Eli, prosím tě, to se každému občas stane, víš, kolikrát já jsem něco připálila. Eli, to neřeš, ty jsi tak přece krásná a talentovaná holka. Talentovaná? Vždyť ti říkám, že mi nic nejde. Eli, prosím tě, že toho umíš tolik, jo? Tak schválně. Takže, Eli, ty umíš krásně hrát na flétnu. Umíš strašně dobře, ale fakt dost dobře, připravit bojovky pro děcka na tábor. Vždyť tvoje bojovky, to je prostě to, na co se každé dítě těší na tábor. A taky, jo, a to vím moc dobře, umíš hodně dobře vařit. A péct. Péct? Vždyť ti říkám, že jsem ten koláč spálila. Je černý jak uhel. Vždyť ti říkám, že to se každému občas stane, že něco prostě se nepovede. Víš co, mě něco napadlo. Já ti řeknu příběh, který říkal pán Ježíš jako podobenství, když chodil po této zemi. Ale trošičku ten příběh upravím, aby více seděl do dnešní doby. Žil byl jednou jeden podnikatel, který byl moc bohatý. Vlastnil hodně firem a dařilo se mu. Jednou musel odcestovat na služební cestu až do daleké Francie. Zavolal si proto své podřízené a řekl jim: musím jet na služební cestu do Francie. Každému z vás dám nějaké peníze. Starejte se o ně, jak nejlépe umíte. Doufám, že mě nesklamete a vyděláte co nejvíce. Každý podřízený dostal nějaký počet peněz. První podřízený dostal 5 mincí, druhý dostal 2 mince a třetí dostal 1 minci. Ten první podřízený, který dostal 5 mincí, hned utíkal do práce a snažil se s penězi hospodařit, jak nejlépe uměl. Chtěl totiž vydělat co nejvíce a přál si, aby ho jeho šéf, až se vrátí, pochválil. Ten druhý podřízený, který dostal 2 mince, také rychle utíkal pracovat, aby toho stihl co nejvíce vydělat. Jen se 2 mincemi to šlo těžko, ale šlo to. Ten třetí podřízený, který dostal 1 minci, si řekl: s 1 mincí nic nevydělám. Ještě bych ji mohl někde ztratit, a nebo by mi ji mohl někdo ukrást. To by tak hrálo. Raději ji ukryju na bezpečném místě. A tak šel a zakopal ji doma na své zahradě. Potom šel domů a vůbec nic nedělal. Po pár dnech se šéf vrátil a chtěl vědět, jak si jeho podřízení počínali s penězi. Těšil se na to, co mu řeknou. Tak co? Jak se vám dařilo? Vydělali jste? Zeptal se jich. První promluvil ten, který od šéfa dostal 5 mincí. Pane nadřízený, dal jste mi 5 mincí a podívejte se. Snažil jsem se a pracoval a vydělal jsem dalších 5 mincí. Takže tady v tom váčku máte celkem 10 mincí. Výborně, zaradoval se šéf.
povýším tě a dostaneš větší výplatu. A co vy dva? Pak promluvil ten podřízený, který dostal 2 mince. Pane nadřízený, dal jste mi 2 mince a podívejte se. Snažil jsem se a pracoval a vydělal jsem další 2 mince. Takže tady v tom váčku máte celkem 4 mince. Výborně, zaradoval se šéf. Povýším tě a dostaneš větší výplatu. A co ty? Zeptal se posledního podřízeného. Pane nadřízený, věděl jsem, že jste přísný, a tak jsem se bál, abych tu svou minci nestratil. Bál jsem se jí investovat a také jsem se bál, že by mi ji někdo mohl ukrást. A tak jsem ji zakopal na bezpečném místě. Teď vám ji vracím, tady je. Cože? Zděsil se nadřízený. A co jsi tady celou tu dobu dělal? Ty jsi nepracoval? Nesnažil ses? Já jsem si vzal volno. Odpočíval jsem. Ty nejsi dobrý podřízený. Jsi líný a neumíš pracovat. Máš padáka. Takže ten třetí podřízený dostal padáka. Nenaložil totiž dobře s tím, co dostal. No počkej, ale co to pro mě znamená? Já jsem nikdy žádnou minci nedostala. Pán Bůh nám každému svěřil spoustu věcí a dokonce i lidí a chce, abychom se o ně starali, jak nejlépe umíme. Každý z nás má jiné obdarování. Někdo umí hezky kreslit, někdo zase umí hrát, co já vím, fotbal, někdo umí zase dobře vařit. Každý z nás dostal jiné schopnosti a talenty a Bůh chce, abychom je využili, jak nejlépe umíme. Pán Bůh nechce, abychom celý život jenom proleželi na gauči a nic nedělali. On chce, abychom všechno, co máme, ať už to jsou naše talenty nebo třeba lidé, které máme kolem sebe, vrátili Bohu ještě v lepším stavu, než jsme je dostali. No ale jak mám ještě v lepším stavu vrátit třeba svoji sestru? No, když se Pán Ježíš vrátí na zem, tak to bude jako když ten podnikatel přijel z té služební cesty z té Francie a bude po nás chtít, abychom mu ukázali, co jsme všechno tady na zemi udělali. Takže můžeš třeba sekře pomoct s úkolem, nebo mamce třeba pomoct pověsit prádlo, nebo pomoct s uklidem. Z toho by měl Pán Ježíš určitě radost. Aha, takže všechny dary, které jsem dostala, mám hodně využívat a dělat tím Bohu a lidem radost. Přesně tak. A co vy, děti? Jak nakládáte se svým časem? Jak se chováte k lidem, které vám Pán Ježíš dal? Chováte se k ním tak, aby z toho měl Pán Ježíš radost, a nebo na ně kašlete? Dělejte všechno tak, aby Pán Ježíš, až se jednou vrátí, nám a až se s ním setkáme, nám řekl, že jsme udělali dobrý kus práce a že jsme své obdarování dobře využili. Pánu Bohu dělat radost a natočte krátké video, ve kterém nám to řeknete. My ta videa potom sestříháme a ukážeme je v další nedělní školce. Moc se na ně těšíme. Tak ahoj! Ahoj!